What did you do? What'd you do to that sweet ass ride? Závodní hry si vysloužily své zajeté místo na poli herních žánrů a za posledních 20 let se na trhu vystřídalo velké množství značek. Jedna z mála, která se furt drží, je Need for Speed, která podle mnohých je již dávno za zenitem. Studio Go se proto rozhodlo spojit dva velmi populární díly, a to jest Underground a původní Most Wanted. Ovšem Studio Go se stále nedaří uchopit značku správným způsobem. Otázkou tedy zůstává, jestli se poučili a doručili konečně pořádné pouliční závody v podobě Need for Speed Heat. Původně jsem si chtěl vzít dvě židle a sednout si s Filou před kameru, protože měl na starosti recenzi na předchozí díl Payback. Jenže jestli víte, kam tím mířím, a pokud ne, tak tady máte menší připomínku. Ok, já potřebuji pryč. Quit game. Quit game. What the fuck? S klidem na duši můžu i hned oznámit, že Hit je rozhodně lepší než Payback. Hlavně díky tomu, že hra odebrala všechny mikrotransakce. To nutně neznamená, že nejnovější díl se snaží odpoutat od jakéhokoliv kouzla série, nikoliv. Z Payback zůstala propracovaná úprava vozu a dokonce se vylepšila. Každé auto má nyní více součástek a můžete si vyhrát i s barvou nitra, kouře od pneumatik nebo zvuku výfuku. Nové polepy a úpravy si odemykáte jejich nalézáním po světě. Pokud ovšem nejste rozený grafik, můžete si stáhnout návrhy ostatních hráčů. Největší inspiraci asi vidím v Most Wanted a Underground. Vracíme se k těm pořádným pouličním závodům a hlavně najdeme souboje s vůdci nejrůznějších crew. Hra se snaží navázat na Blacklist z Most Wanted, bohužel jeho zpracování stejně jako oponentů je amatérsky odfláknuté. Jednotliví bossové ztratili jakoukoliv osobnost a kolikrát ani nevíte, že proti nějakému pojedete závod do momentu, než stojíte na startovní linii. Příběh je naprosto opomíjí. Ale nemusíte smutnit, protože bylo zapomenuto i na alespoň průměrnou dějovou zápletku, vývoj postav a logiku. Policista Frank Mercer, který až podezřele moc vypadá jako otec Johna Cena, se snaží zatrhnout nezákonné pouliční závody. Ve městě sice jsou organizované závody během dne, v noci ovšem vytváří čirý rozruch a nebezpečí. Chyceným závodníkům nejen se berou auto, ale zároveň můžou skončit ve vězení, nehledě na to, že někteří policisté jsou ochotni i vraždit. Vašeho bezejmenného protagonistu nenapadne nic lepšího, než přijet do Palm City, který je inspirovaný Miami, a začít závodit. Ve hře se nachází minimum ukázek a většina příběhu je vyprávěna přes menší rozhovory, které se objeví před většími závody. Postavy jednají bezmyšlenkovitě a hrají si na největší drsňáky. Například v této ukázce si po velkém závodu zaparkují hlavní protagonisti na benzínce a nevšímají si faktu, že hned za nimi je odtahováno jedno jejich vozidlo. V tomhle ohledu se sice Most Wanted či Underground drželi více při zemi, přesto se příběh neodpoutal od zajetých pravidel. Každý ze zmíněných titulů se nejen odehrával v jiném prostředí, ale zároveň i v jiný čas. Hit se povedlo oba aspekty krásně spojit a najdeme zde tak propracovaný režim dne a noci. Nejde jen o pouhý vizuální prvek. Jak jsem již zmínil, závody jsou ve městě legální pouze ve dne, tudíž vás na trati čekají zátarasy, prázdné ulice a bohužel i prázdné tribuny, pokud nepočítáme ty na začátku trati. Z nějakého důvodu totiž i přes velkou popularitu kolem trati nejsou žádní fanoušci, pouze na startovním poli, což hře ubírá na atmosféře. Brzy na to přestanete myslet, protože město je stejně prázdné i mimo závodní okruhy. V noci se vše změní. Nejenže město bude díky nejrůznějším neonům působit živěji, zároveň po vás půjdou policejní jednotky pokaždé, kdy vás jen zahlédnou. Naštěstí jich ve městě není tolik, takže nebudete každých 5 minut ujíždět dalšímu měšťákovi. Z nějakého důvodu ale v noci má vaše auto menší výdrž, což dělá naháněčky o něco složitější. Jakoby nestačilo, že i ty nejpomalejší vozidla vás bez problému dojedou a zatáčky vytáčí lépe než někteří závodníci. Největší škodou je, že se ve městě nenachází překážky jako v Most Wanted, kterými byste mohli projet a zničit tak hlídku za vámi. Ve dne za pomocí závodu získáváte peníze potřebné na nákup vozidel a jejich úprav a v noci zase respekt, který odemyká nové vybavení. Pokud ovšem vezmete výzvy, tak po jejich splnění získáte opačnou odměnu, než kterou daná část dne nabízí. Posledním rozdílem je soundtrack, který je v noci energetický a složený hlavně z trapu a trancu. Ve dne to je úplně jiná. Dokola posloucháte 5 téměř identických písniček s kubánským nádechem, jež vás velmi rychle začnou iritovat. Po většinu času jsem tak musel mít vypnutou hudbu, protože jsem se rozhodně nechtěl při závodění kroutit do kubánského rytmu.
Přijde mi tak, že se vývojáři snaží udělat nejnovější díl jakousi pubertální verzi slavné Forzy. Vše tak musí být děsně moc cool a drsný. Většina oblečení má na triku život jak pláž, což raději nebudu říkat v originále, a všechny postavy mají takzvaně vše na háku. Na jednu stranu je tento přístup příjemný, protože díky tomu nabízí nové stylové úpravy. Na druhou stranu dělá i ze zatáčení něco nadhodnoceného. Pokud totiž chcete zatočit, tak musíte přes ručku nebo jít do všeho driftem, který hlavně v pozdější části hry bude mít své vlastní disciplíny. Jestli ale zatočíte i v menší zatáčce bez použití jedné ze zmíněných mechanik, tak vaše auto zpomalí. Drift je tedy obdobně zpracován jako u Crash Team Racing. Pokud si ale musím na něco doopravdy postěžovat, tak to na technické problémy. A to, co vidíte za mnou, to bohužel budete velmi často vídat i vy. Textury se mají vdáli problém načítat, auto mě kolikrát neuposleklo a hlavně se mi několikrát stalo, že mi hra spadla, obzvláště když jsem měl vyšší rychlostí. Titul jsme recenzovali na PlayStation 4, chyby se ale nachází i na Xbox One a v menší množství i na PC. Nové Need for Speed jsou tak zajímavou směsí novinek a zajetých trendů, ale zároveň i kladů a záporů. Rozhodně chválíme pocit nostalgie, který na vás bude dopadat po většinu doby hraní. V některých ohledech se ale nemůžeme zbavit pocitu, že vydání hry bylo zbytečně moc urychleno. Rozhodně by si mohli tvůrci více pohrát s jízdním modelem, hlavně se zatáčením a upravit vyrovnanost honiček s policisty. Příběh by se mohl celý přepsat, o tom žádná. Na druhou stranu zde máme propracované modely vozidel a poměrně dost vedlejších aktivit, ať už mluvíme o rychlostních mítech, skocích do dálky nebo driftech. Se hrou budete spokojeni, hlavně pokud neočekáváte nic víc než jen arkádu. Nové závody, které vydrží kolem 20 až 30 hodin. Od nás si Need for Speed Heat odnáší doporučení na 7 bodů z 10. My jen doufáme, že se studio nenechá zaslepit velkým počtem prodaných kusů a vyslechnou připomínky recenzentů a hráčů.